Telefonu máme Patrika Moulise z týmu Griffins, střelce jednoho gólu v dnešním utkání. Patriku, jak se ti hrálo dneska? Jo, tak hráli jsme 4 odpoledne, takže v pohodě, lepší než minulý týden. Jsme hráli v 9, takže člověk je trošku odpočatý aspoň. Takže jako, jo, určitě lepší než minulý týden. Bych se ti zeptal, jak bys hodnotil vlastně průběh utkání? Vy prohrávali jste rychle 3-0, pak jste se schopili a vyrovnali jste na 3-3 a pak jste bohužel v závěru utkání dostali na 4-3. Přehládá tam taková ta hořkost toho, že jste aspoň bod takového zápasu mohli odvést? Tak že jo, oni nás vlítli celkem, my jsme z toho byli docela překvapení, takže nevím, dostali jsme tam nějaký tři góly, ale pak se nám to podařilo nějak otočit, no. Možná ten první gól nás trošku nakopnul a i to, že jsme tam ustáli to oslabení 5-3, takže trošku jsme se nakopli a snažili jsme se to zvrátit, no. Pak nám to na konci teda bohužel nevyšlo a těžko povědat. Tak jo, díky a ať se dokonce střelce vítězného gólu týmu Raptors. Ondro, jak se ti dneska hrálo a jak hodnotíš týmový výkon? Tak hrálo se mi dobře, já musím říct, že už půlka nám teď má odehraný nějakých 5 zápasů za Raymond Rávila a pak 2 zápasy nebo 3 za Raptory. Takže už se to vrací trošku do normálu. Dneska překvapivě lehký start nebo lehký, napadala nám hodně gólů. Hrálo se nám v pohodě, začali jsme tak, jak jsme si řekli, aby jsme hráli v klidu, potom ta druhá třetina trošku, nechci říct, že jsme přestali hrát, ale nehlídali jsme si záda, nehráli jsme to zezadu. Dostali jsme další góly 3, takže pak to bylo vyhrocený a myslím, že zrovna to nám pomohlo, že jsme se vyhecovali a pak se štěstím jsem dostal nahrávku před bránu, Filip Blažek tam dobře clonil, takže jsem to tam vypálil naslepo a padlo to tam, takže 4-3 a výhra. Abych se ti zeptal, proběhla nějaká řeč na střídačce, když jste vlastně obdrželi gól na 3-3, když jste vedli 3-0, vzal to někdo na sebe a takzvaně vás seřval, nebo bylo ticho a kousli jste se klidně uvnitř? Já myslím, že to na 3-3 byl zrovna, když jsem byl seděl na trest, ne? Takže já to nevím úplně. Já myslím, že tam jako bylo docela ticho na střídačce, teda něco jsme si k tomu řekli. Musím pochovat trenérovi, poděkovat trenérovi, protože ten nám opravdu pomáhá. Má přehled, radí nám, hlavně ta druhá třetí lajna, kteří úplně nejsme hokejisti, takže nevíme moc, jak to hrát, takže ten nám hodně radí. A zazněla tam rada, ať jeden stojí před bránou celní a my to všechno střílíme, tak padl čtvrtý gól, takže myslím, že to dopadlo dobře. Tak jo, díky a ať se máme trenéry týmu Griffins a Raptors, Davida Holuba a Denise, tak já bych pro ně poprosil Davida, jak by nám zhodnotil dnešní velmi zajímavé utkání. Tak nástup do utkání se nám podařil, jsme první třetině jsme dali 3 góly, ten zápas se odvíjel naším směrem, ale super začal stahovat, my jsme na ty jejich branky nebyli schopni reagovat, až to bylo 3-3, tak jsme se báli o výsledek. Nakonec se nám podařilo dát gól na 4-3 a vítězně jakoby to uhájit, takže za mě spokojenost. Tak stejná otázka na Denise. Tak já nebudu úplně shrnovat, jak šli ty góly po sebe, to si myslím, že si lidi zjistí na tom webu, takže u nás na posledních zápasech jakoby častý, tak špatný vstup do utkání, ale jak ten čas plynul, tak jsme se do toho dostávali víc a víc a kluci sami zjišťovali, že když na tom ledě nechají kus práce, že to má nějaký svůj význam a může to i znamenat třeba vyrovnání zápasu, co se nám povedlo a nakonec bohužel minuta něco před koncem. Už na 4-3, takže tam to bylo pro nás těžké s tím něco udělat a bohužel jsme to nestihli. No. Takže škoda, gratuluju soupeři, ale byl to pěkný zápas. Tak měl poslední otázku na Davida. Davide, co jsi řekl svýmu týmu po tom gólu na 3-3, který jste obdrželi? Snažil se je nabudit nebo co vlastně proběhlo, jaká komunikace proběhla? My jsme tam měli v průběhu utkání hromadu šancí. A v zásadě jsme se potřebovali držet toho stejného a doufat, že nám to tam padne. Signál tam byl takový, že jsme poslali toho největšího před bránu, ať tam zavazí. A zbytek hráčů z ostatních 4 se prostě snažili vystřelit. Náhodou netrefili toho největšího, ani golmana trefili bránu a spadlo to tam, takže jsme se spíš drželi těch pokynů, kluci se drželi pokynů, který tam měli od začátku zápasu. Tak jo, díky Borci, ať se daří.